Třebíči oslavili svátek hudby. Komáři dokáží znepříjemnit letní měsíce. Krásný den, vítejte u sledování nových minut regionu. 21. červen není jen prvním letním dnem, ale také mezinárodně uznávaným svátkem hudby. Ten se slaví po celém světě a ani Česká republika není výjimkou. Například v Třebíči tamní základní umělecká škola k této příležitosti uspořádala akci, kdy po celém centru města jen tak pro radost hrály různé skupiny. Na akci rozezněla Třebíč si na své přišli fanoušci všech hudebních žánrů. Prostranství před pasáží tak patřilo převážně roku. Naopak před malovaným domem jste si mohli poslechnout různé lidovky. Hrálo se ale třeba i před kostelem svatého Martina nebo na staré poště. Téměř všichni vystupující anebo aspoň jednotliví členové kapel měli jedno společné. Absolvovali třebíčskou zušku. Proto i díky této akci, kterou hudebníci nejen oslavili svůj koníček, ale také přivítali léto, mohli všichni vidět, kam až to bývalí studenti této školy dotáhli. Pro televize R1 jich Martina Brožová. Letní měsíce bohužel přináší i nějaké nepříjemnosti. Jednou z nich může být přemnožení hmyzu a zejména toho bodavého. Komáří bodnutí může někdy pěkně znepříjemnit den anebo večer. Nejen, že to velmi svědí, ale komáři nebo třeba klíšťata mohou přenášet nebezpečné choroby v podobě valtické horečky či lymské boreliózy. Chránit se můžeme nejen repelenty, ale také speciálními odpuzovači na bázi zvuku, které stačí pouze zastrčit do zásuvky. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Pro dnešek je to z Minut regionu vše. Děkujeme vám za pozornost a na viděnou opět příště. Nabízíme veškeré sklenářské práce. Výroba skleněných dveří a stěn, zasklívání oken dveří, broušení, vrtání, kalení, výroba izolačních skel, zrcadla do tanečních a sportovních sálů, a to včetně dopravy a montáže. Vstřícné a rychlé osobní jednání je samozřejmostí. Působíme po celé České republice. Využijte naše služby. Montáže a zaměření provádí firma Wagner sklenářství Nonstop. Nymburk, Zbožská 1304. Telefon 604 831 241. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. www.fruko.cz. Formbeton Praha je výrobce vymývané dlažby, plotových tvárnic a designových schodišť z prefabrikovaného vymývaného přírodního kamene. V nabídce firmy je vymývaná dlažba vhodná pro pěší zóny, terasy a výroba bazénových lemů. V sortimentu naleznete také prefabrikované vymývané schodnice, vyráběné na zakázku dle požadavku zákazníka. Formbeton nyní nabízí také přírodní kámen z bulharské ruly pro obklady a dlažby. Také dlaždice pro pojezdové komunikace osobních vozů a vymývané květináče. Ukázky realizací a kompletní nabídku výrobků naleznete na internetových stránkách www.formbeton.net. Soulad vašich představ s přírodou, to je Formbeton Praha. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Hezkou zábavu přeje Jindřichohradecký tuzemák od Fruko Schulz. Tento pořad vám přináší Optimy, specialista na zasklívání lodžií. Tento pořad vám přináší velkoobchod Cyklo.cz, autorizovaný prodejce kvalitních německých elektrokol Herkules a dětských kol Harry. Yeah.
Zdravím vás na špacíru. Naše maďarské toulání pokračuje. Jsme v dalším lázeňském městečku, které se jmenuje Šárvár. Projdeme si lázně, podíváme se do parku, podíváme se na historické centrum tohoto města a dokonce navštívíme i hrad, ve kterém žila hraběnka Bátoryová. Tedy program je nabitý, tak alou do toho. Lázně Šárvár nabízejí výborné vyžití pro celou rodinu. Zatímco dospělí si užívají masáže a další lázeňské procedury, děti mohou dovádět v bazénech, na tobogánech a na skluzavkách. Všechno to má hned dvě výhody. Léčebná část pro dospělé a zážitková pro děti jsou od sebe odděleny, tedy vzájemně si nijak nepřekážejí a neruší se. A za druhé, užívat si tu můžete v létě, v zimě, za každého počasí, protože v lázních Šárvár mají všechny atrakce venku i uvnitř. Tehát ez a masszázs, ez egy relaxáló, megnyugtató masszázs. A méčesben illóolajok vannak és különböző. Táto masáž je vlastně aromatická a ukludňujúca masáž. Čo sme teraz videli v tej malej nádobke, je palmový olej zmiešaný spolu s aromatickými olejmi. A keďže tento palmový olej nepotrebuje 100 stupňov k tomu, aby sa roztopil, tak vtedy, keď ste videli, že to vlastne kvapkalo na telo pacienta, tak to vôbec nebolí a nepálí, je to veľmi príjemné. Potom to vsiakne vlastne do pokožky a je to veľmi príjemné, také ukludňujúce, relaxačné typicky. Hlavní dominantou městečka je hrad Náda Zdivár, jehož bílá věž je vidět už z dálky. Hrad má nádherně tvarované nádvoří do pěti úhelníků, obloukový most a hezký platanový park. Uvnitř dnes sídlí Nádazdyho muzeum. Muzeum ukrývá jednu z nejlepších maďarských sbírek zbraní a brnění. Některé návštěvníky ovšem hrad Nádazdy láká zejména kvůli historce o hraběnce Alžbětě Bátoryové, která zde žila a údajně si užívala koupelí v krvi krásných panen. Ale mezi námi je to jen výmysl. Realita byla úplně jiná. Přijeďte se do Šárváru přesvědčit sami. Městečko Šárvár se nachází v západní části Maďarska nedaleko hranice s Rakouskem ve Vašské župě. V minulosti bylo město centrem vzdělání a kultury. Byly tu vytištěny první knihy v maďarštině, neboť na místním hradě fungovala jedna z prvních tiskáren v Maďarsku. V Šárváru najdete také dvě náměstí, historické a nové, zkrátka, aby si mohl vybrat úplně každý. Na starém náměstí nechybí kostel ani radnice. V jejím čele najdete krásnou zvonkohru, která v každou celou hodinu zahraje cinkavou melodii. Ti, kteří dávají přednost novotám, mohou navštívit náměstí Nové. Zatím je to spíš takový plácek s vodotryskem, ale to se prý časem změní. Konec konců Pepa a Jirka si zahrádku s tryskající vody užívali jako děti. Nesmíme ještě zapomenout na pozoruhodné šárvarské arboretum, kde se na ploše skoro 10 hektarů nachází množství hodnotného rostlinstva a přibližně 350 druhů stromů a keřů. Místní raritou jsou tisy a duby, které pamatují více než 100 let. Arboretum je rozděleno přítokem řeky Ráby. Založeno bylo následníky Nádazdyů královskou rodinou Wittelsbachů z Bavorska. S městečkem Šárvár se rozloučíme ve zdejším arboretu u jezírka. Doufám, že jste si užili ten dnešní špacír a že budete držet pěsti, aby se nám ta naše cesta dařila i dál. Tak zase příště na maďarském špacírování. Na viděnou.
Neznám snad nikoho, kdo by nemiloval zvířata, nebo alespoň jednou za život nenavštívil nějakou zoologickou zahradu. My jsme se spolu s Jozívkem a dnešním špacírem vydali do kraje mnoha rybníků, do jižních Čech. Navštívíme a také si trochu představíme jednu z nejstarších českých zoologických zahrad. Zoo Ohrada, kterou najdete nedaleko Hluboké nad Vltavou. Naše zoologická zahrada je zoo, která se specializuje především na faunu Evropy a Asie a přibližně 50% druhů zvířat, které zde můžete vidět, tak žije u nás v přírodě. Samozřejmě kromě těchto zvířat, tak tady máme také malé ukázky expozic exotické fauny. Je to fauna Afriky, fauna Jižní Ameriky a Austrálie, ale nejsou tyto expozice příliš velké a neuvidíte tady ani žádné slony a žirafy, ale spíše drobné, menší druhy těchto kontinentů. K té jihoamerické expozici patří také tropický pavilon Matamata. Jeho název je odvozen od názvu jihoamerické želvy Matamata, vodní želvy. Tento pavilon je nejmenším pavilonem tohoto typu v České republice. Zoologická zahrada Ohrada byla poprvé otevřena pro veřejnost 1. května 1939 jako součást loveckého muzea v zámku Ohrada rozhodnutím tehdejšího majitele Hlubockého panství doktora Adolfa Schwarzenberga. Návštěvníci v ní mohli vidět hlavně naše tradiční druhy lovné zvěře, doplněné několika exempláři papoušků, nandu, lamy a kočkodana husarského. To je historie. A jak je to v zoo dnes? Jaká zvířata tady můžeme potkat? Můžete u nás vidět, nebo naše zoologická zahrada chová přibližně 300 druhů zvířat asi ve 3000 exemplářích. Které zvíře je u vás to největší a které naopak to nejmenší? Největším druhem zvířete, které u nás v zoologické zahradě žije, je los evropský a nejmenším, pokud nebudu počítat bezobratlé živočichy, k těm patří určitě mravenec zrnojed, tak je drobná žába pralesnička. Máte nějaké zvíře raději než ta ostatní? Samozřejmě naším zvířetem, erbovním zvířetem je vydražiční. Tu máme nejenom ve znaku, ale chováme je také. V naší expozici máme 3 vydryžiční. A samozřejmě mým osobním miláčkem samozřejmě jsou plazy. Především tedy ty plazy evropští. Na jaké novinky se naši diváci mohou těšit, pokud do Hluboké nad Vltavou zavítají? Tak my jsme v letošním roce otevřeli nové expozice, říkáme jim nová setkání. Jsou to expozice horské fauny Euroasie, fauny stepí, velké šelmy Palearktu, jak my říkáme, což znamená, jsou to ty největší šelmy, které v Euroasii můžete vidět, jako je medvěd hnědý, tygr sibirský, ale také k ním patří rosomák, což sice není šelma, která by byla úplně největší, ale určitě největší svým duchem. Je to velmi silná, taková zarputilá, kunovitá šelma. No a ještě poslední otázka. Máte otevřeno celý rok nebo na zimu své brány zoo zavírá? Tak zoologická zahrada Hluboká nad Vltavou je otevřená celoročně, každý den, od 8:30 v letních měsících do 6:00, v prázdninách až do 7:00 večer, v zimních měsících je to do 4:00 odpoledne. Každým dnem zmizí z přírody nenávratně jeden druh zvířete. Také vy můžete přispět k vytvoření ztracené rovnováhy mezi přírodou a člověkem, pokud se stanete adoptivním rodičem nebo patronem a budete se tak podílet na úhradě nákladů spojených s chovem zvířat i na dalším rozvoji zoologické zahrady, ale také na ochraně nejen ohrožených druhů zvířat. A to už přece stojí za to, nebo snad ne?